Řada lidí na konci roku 2018 zamířila na oblíbené silvestrovské setkání u Červeného kamenného kříže. Ten se nachází uprostřed krásné přírody na hřebeni nad Luhačovicemi a zbíhají se u něj stezky a lesní cesty směřující od obce Petrůvka, od místní části Luhačovic Kladná Žilín a od samotného lázeňského města. Od dopoledne až do odpoledních hodin ke kříži postupně přicházeli občané ze zmíněných spřátelených obcí, aby se tu potkali už po osmé. Společně si také zaspívali s harmonikou, a to i státní hymnu. Po které zástupci Luhačovic a Petrůvky oficiálně akci zahájili a popřáli všem do roku 2019 hodně zdraví a štěstí. Setkání lidí ze spřátelených obcí bylo jako vždy plné pohody a přátelské nálady. Je to velice příjemná akce, lidi jsou tady velice příjemní, atmosféra je opravdu úžasná a já jenom kvituji, že lidi před novým rokem se dokážou tak setkat a dokážou si tak popřát. Myšlenka na uspořádání akce se zrodila před lety v Petrůvce. Kdy před 8 roky přišel nápad občanů Petrůvky, že bychom mohli udělat nějaké setkání občanů tady blízkých dědin k Silvestru. Trošku jsme to tak začali plánovat, pobavili se skladen nějaký, aby se našlo nějaké vhodné místo. Dohodlo se tady, že bude na tomto místě, dohodlo se to s vlastníky a v podstatě začala jakási tradice, která dneska pokračuje. Před těmi 8 roky to byla taková zkouška, kdy se říkal, do jestli to vyjde, co a jak a jak si se to tady dnes to zaběhlo. V podstatě a dneska vidíme, že je to všeobecně známá událost, kdy v podstatě tady občané Petrůvky, Kladné, Žilín a Luhačovice setkají a poklábosí s přáteli. Na akci, která se stále rozvíjí, dnes už nechybí ani zázemí v podobě party stanu. Rozrostla se bohatší nabídka občerstvení. Stále skvělejší je i atmosféra. Protože většina sem dorazí pěšky, je pohodové setkání spojeno i s pohybem a s pobytem na čerstvém vzduchu v krásné přírodě Luhačovicka. Lidé se v klidu setkají, pobaví, nabízejí si vzájemně na přípitek domácí slivovičku a další pálenky, přejí si vše dobré do nového roku. Mnozí si tak nenechají ujít žádný další ročník a na akci velmi rádi chodí pravidelně. A to čím dál více i bez ohledu na počasí, které sice letos nebylo ideální, ale mezi sněžením občas i vykouklo sluníčko. Pokud je příjemné počasí, o návštěvníky, tak akce nemá nouzy a počítají se někdy nejen na desítky, ale i na stovky. Většina lidí chodí opakovaně. Chodíme určitě, pravidelně, každý rok. A co se vám na akci nejvíc líbí? Že se tady všichni potkáme, tak před novým rokem, že tady je spousta známých i z ostatních dědin a i děcka si tady užijou a je to tady výborné. Minulý rok trochu pršelo, ale dneska je to dobré. No, chodíme pravidelně. Přišli jsme pěšky s malou, ať se projde trošku taky na zádech, na chvilku pěšky. Chodím pravidelně. Loni jsem nebyl, protože jsem byl nemocný, ale letos je tu opět hodně lidí a perfektní setkání. Nelze než všem popřát, ať všude panuje stejná pohoda, jaká provázela toto příjemné setkání i v celém právě začínajícím roce 2019. A na jeho konci zase naschledanou na Silvestra u Červeného kamenného kříže nad Luhačovicemi.